Čaute lidi, my vás tu po docela dlouhé době vítáme a jsme tu a zdravím a jsem tu s Lukášem, s mým kámošem. Tak, mě se to teď trošku laguje. No, a první otázka je, kde to do prdele jsme. Tak my jsme, ale na jakém severu, jsme na českém Hunger Games a mně se to laguje, protože asi natáčím. Tak já nevím, jestli Lukáše slyšíte, on teď nemluví. Tak. Tak se nějak představ o sobě, začínáme za 50 sekund, tak to máme ještě čas. No. Držu mu, dobrý, tak. Jak natáčíš? Ty natáčíš se mnou. Potlesk. Já jsem boxer. No, ten kit jsem si vybral tak narychlo. Začínáme za 20 vteřin. Takže 10, 8, 7, 6, 5. Jo, on ti to vzpomne vede česky, jo, každýho to. Tak teď. Fail, lag. Ne. Mně se to teď strašně laguje a toho boxera si už nebudu dávat, protože on má jenom kompas. Tak kde seš? Mně se to strašně laguje, takže tohle video bude... No je tak, jestli ti to vyhodilo, tak už nemůžeš. Mně se to laguje, serem na to, konec, čau. Tak, tohle video bylo asi pro vás moc dobrý. Tak nezapomeňte dát like, dislike, odběr. Ne, dislike ne. Debile. Tak, taky informuji, že jsme tu a budeme natáčet. Tak se dělá. Tak, s vámi tak, to čau. Lukáši, řekni čau.